Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? No tak bylo to pro mě velice příjemné překvapení, protože pan Kraus je inteligentní a, abych tak řekl, drsný člověk mého ražení. Já strašně rád vzpomínám na ty jeho historky o válčení, protože já jsem taky vojín absolvent v záloze. On se snad na tu vojnu ani nedostal. Máte představu, na co se vás dneska bude ptát Jan Kraus? Absolutně nemám, ale může se ptát na cokoliv. Já celkem nemám nic, co by bylo tabuizované. Uh-huh. A je nějaké téma, který byste preferoval, o čem chcete mluvit? Důležitý? No, já jsem zvyklý jako psychiatr mluvit o psychických problémech lidí a moje jaksi žhavé téma je vyhoření, ale to není nutné, aby dneska přišlo na předčas, protože s tím hauzíruju s cirkusem po světě už několik let. Kdybyste si role vyměnil s panem Krausem, tak na co vy byste se zeptal jeho? Za prvé bych si dal tu židli vejš a za druhý bych se ho zeptal, jak se mu líbí jeho bratr, který píše a jak spolu vycházejí, protože i já mám bratra. A je to zajímavý, jak se vyvíjí náš vztah v průběhu času. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Ne, proč? Potřebuji akorát vypít to kafe a potom já mám takový rituál, že všude, kam přijdu, musím zkontrolovat hygienická zařízení a zapsat se tam do knihy kontrol, takže to ještě musím udělat, ale to je všecko. Já vám přeju, ať se večer vydaří. Děkuju za odpovědi. Děkuju moc. Já vám děkuju. Děkuju.